Pokud se lidí zeptáte, jakou by si přáli mít schopnost, velká spousta z nich by vám odpověděla, že by si přáli létat. Zároveň ale jedním dechem dodávají, že strach z výšek jim neumožní vyzkoušet ani ty možnosti, které dnešní svět nabízí. Třeba padákový let. Ale přesně pro tyhle lidi se nabízí možnost na fakultě Elektrotechnické Západočeské univerzity. Konkrétně na katedře elektrotechniky a počítačového modelování. Vedle mě už je vedoucí katedry profesor Pavel Karban a vy nám řeknete něco o simulátoru padákového letu, který tady u vás na katedře vznikl. Říkám to správně? Přesně tak. Létání na padákovém kluzáku vlastně představuje prakticky nejlevnější a nejflexibilnější způsob, jak se vůbec dostat do vzduchu a jak si užít ten krásný pocit, když jste 1 nebo 2 kilometry nad zemí a díváte se na něco, co vlastně pro člověka není tak úplně běžné. Myšlenka vytvořit simulátor padákového kluzáku vznikla zhruba před 4 lety při základním kurzu v Beskydech, kde jsme s majitelem školy Alspido vlastně mluvili o tom, jakým způsobem umožnit nacvičit začínajícím pilotům let na padákovém kluzáku ještě předtím, než se dostanou na první výškový let, což může pro některé z nich být poměrně nepříjemný zážitek. Vznikl z toho projekt, jehož výsledek vidíte tady za námi a výsledkem tohoto projektu je, že jak už začátečníci, tak i pokročilí piloti mohou na tomto simulátoru zkoušet různé nestandardní stavy, které běžně nejsou ve vzduchu možné, anebo jsou možné pouze pro zkušené piloty. Ano, když se na tohle podíváme, tak přece jenom drobné rozdíly máme, ale vy se ty rozdíly snažíte smazat, skutečně nasimulovat tak, aby, řekněme, to, co vidíme před sebou, se skutečně jako tvářilo nebo chovalo hlavně tak, že je to v tom volném prostoru. Navíc tomu využíváte ještě virtuální realitu, takže ten pilot, nazýváme ho tak, člověka, který řídí padák, tak ten pilot skutečně může zažívat ty stavy. To je teď spíš otázka. Skutečně, jak blízko je tento simulátor tomu skutečnému lítání? Možná bych se měl zeptat, letěl jste někdy padákem? Letěl, já mám pilotní průkaz, takže vím přesně, jaké jsou tyto stavy. A zároveň v našem týmu je několik dalších pilotů, velmi zkušených pilotů, kteří létají desítky let. Jeden z nich má výškový rekord na K2, takže jsme schopni poměrně dobře odhadnout, jaký pocit z toho má být a myslím si, že postupem času se i náš simulátor padákového kluzáku blíží těmto pocitům, které zažívá pilot ve vzduchu. Mohli bychom to procentuálně vyjádřit jen tak od boku, jak blízké to je tomu skutečnému letu? Tak samozřejmě 100% to asi nikdy nebude, ten pocit je naprosto úžasný, ale myslím si, že kolem těch 80%, 85% toho letu lze zažít i na simulátoru. Myslím, že úplně nejlepší bude, když se na to přímo podíváme teď tady v akci. Já už tedy jsem usazen ve vašem simulátoru a teď mi řekněte, takhle to skutečně vypadá to, co je kolem mě i v tom skutečném padáku? Přesně tak, to je reálná sedačka a v současné době sedíte přesně tak, jak sedí pilot v padákovém kluzáku. Máte možnost ovládat kluzák buď pomocí tady řídících šňůr, případně lze stáhnout takzvané malé uši a zaklopit přední stranu vrchlíku tím. A dále simulátor umožňuje vertikální i horizontální pohyb vlastně ve všech osách zhruba kolem 30 stupňů náklonu. To znamená, že ten pilot skutečně zažívá podobné pocity jako u klasického letu. Tedy k tomu slouží i tady tyhle ty šňůry, tak abyste simulovali ty podmínky, které můžou v tom vzduchu nastat. Přesně tak. Dobře, tak já doufám, že to, co jste mi vybrali, bude něco velmi jednoduchého a tedy co vlastně absolvuju? Bude to let na cíl. Vlastně každý pilot při přistání je potřeba, aby provedl takzvaný rozpočet na přistání, to znamená přesně si rozpočítal, kde a jak má být těsně nad zemí, aby bezpečně přistál na přistávačce. Takže to je úkol, který jsme si pro vás dneska připravili. Dobře, no tak jdeme na to a uvidíme, jak budu úspěšný. Jdeme na to. Tak, ale začneme tím, že teda zatáhneme obě dvě řídící šňůry. A můžeme zkusit zatočit doprava.
Zatáhnout pravou řidičku, naklonit se doprava. Jo. Klidně chvilku držet, rozlížet se. Užívat si to. Teďka pomalu na druhou. Aha. A musí se pouštět asi nějak pomalu, že jo? No, to je až moc pomalu. Jo. A klidně tu druhou zatáhnout. No, popravdě, můj let byl velmi rozvážný. Já děkuji za tady tuhle zkušenost. A my vlastně můžeme naše diváky vybídnout k tomu, že pokud si tohleto chtějí vyzkoušet, tak můžou. Stačí navštívit Noc vědců na Západočeské univerzitě a nebo vás potkat na nějakých jiných akcích pro veřejnost, například na Dní vědy a techniky a tam můžou vyzkoušet, zda budou úspěšnější než já. Moc děkuji za tuhletu ukázku a budu se těšit, kam až se ten simulátor v budoucnosti dostane. Já také děkuji a doufám, že i další účastníci si užijou let stejně jako vy. Pevně v to věřím.